Vítám vás u dnešního dílu. Budeme pokračovat v sérii Jak poznat Boží vedení a téma tohoto videa je intenzita Božího hlasu. Bůh je pro nás dosažitelný. Touží trávit čas s každým z nás jednotlivě. Někdy můžeme být i na rozpacích. Co to znamená? Co mi to Bůh ukazuje? Jak to mám rozumět? Čím jste od něj vzdálenější, tím víc hlasitěji na vás musí volat, abyste ho slyšeli. Čím jste mu blíž, tak mu stačí jenom tichý a jemný hlas. Modlitba není jenom o tom, abychom Boha za něco prosili. Někdy na modlitbě jenom vyjmenováváme Bohu své potřeby a málo kdy nás napadne se zastavit a naslouchat, jestli k nám Bůh nemluví a neodpovídá. Když se učíme Bohu naslouchat, učíme se rozpoznat, co říká. Ježíš nás volá, abychom ho pozvali do svého srdce, my mu ale musíme říct své ano. Promluvá k nám takto. V knize Zjevení 3.20 je napsané. Hle, já stojím u dveří a tluču. Kdo by slyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. Ježíš zde neříká, že bude otvírat dveře lidského srdce. Říká, že na ně bude klepat. A co Ježíš udělá, když mu otevřeme? Nabídne nám obousměrný vztah. Vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Čas u večeře není jenom o tichém jezení jídla. U jídla se povídá, sdílí, směje se, svěřují se starosti, ale hlavně jsme spolu. To je Ježíšova touha, ta je úzce spojená se slyšením jeho hlasu. Chce být s námi, chce, aby jsme my byli spolu s ním. Bůh je pro nás dosažitelný, touží trávit čas s každým z nás jednotlivě. Pozorně naslouchá a tím nám ukazuje, jak si přeje, abychom naslouchali i my jemu. Naslouchání je velmi důležité i ve vztazích s našimi nejbližšími, to přece znáte. V rodině a mezi partnery je důležitý osobní kontakt, kdy se můžeme vidět, slyšet, dotýkat. Skutečná láska vyžaduje osobní kontakt. Podobně je tomu ve vztahu s Bohem. Chceme-li slyšet Boží hlas, pak je nejdůležitější pěstovat s ním obousměrný, láskyplný vztah. Bůh nás miluje a touží s námi komunikovat. Jeho touha nikdy neustává, ba ani neslábne. Jsme to my, kdo se musí naklonit k jeho srdci, chceme-li zaslechnout jeho důvěrnou řeč lásky. Náš milující otec mluví. Nasloucháme. Jak se Bůh vyjadřuje? Tento díl je o různé intenzitě Božího hlasu, protože Bůh nemluví pokaždé stejně. Vyjadřuje se širokou škálou prostředků. Někdy je to jako hřmění a zvuk polnice z nebe. Kniha Zjevení apoštola Jana v 1. kapitole 10. verši píše: uslyšel jsem mocný hlas jako zvuk polnice. A opět veršů dále, jeho hlas byl jako zvuk mnohých vod. Polnice vydává nesmírně intenzivní a silný zvuk. Stejně tak, když hučí rozbouřené vody, vodopády a moře, tak je to ohlušující hukot. Bůh ale může mluvit i zcela jinak. Na to přišel i prorok Eliáš, když k němu nezazníval Boží hlas v hlasitých zvucích, ale ve tichém vánku. Po silném vichru, který rozrážel hory, drtil skály, po větru, zemětřesení a ohni je v Bibli napsáno, že v téhle dramatické síle Bůh nebyl. Potom přišel hlas, tichý a jemný, ve kterém Bůh byl a mluvil. Knize Královské 19, 11. až 13. verš. Někdy k nám Bůh mluví tak, že to našim uším zní jako lidská řeč. To probouzí naši pozornost. Stalo se to apoštolu Pavlovi, když se ještě jmenoval Saul a pronásledoval křesťany. V knize Skutků apoštolských v 9. kapitole od 3. verše je napsané, že když byl na cestě a blížil se k Damašku, že ho náhle ozářilo světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel hlas, který mu říkal: Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Řekl mu: kdo jsi, pane? On odpověděl: já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Muži, kteří s ním cestovali, stáli oněmělí. Slyšeli sice hlas, ale neviděli nikoho. Někdy Bůh promlouvá skrze andělské posly. Nejdůležitějším příkladem je zpráva, kterou přinesl Marii anděl Gabriel. Zvěstoval jí, že otěhotní a porodí Božího syna. Anděl ji navštívil, ukázal se jí, mluvil k ní a ona jej slyšela a odpovídala mu. Nedlouho na to promluvil jiný anděl k jejímu snoubenci Josefovi.
V tomhle případě se to ale stalo ve snu. Když Bůh promlouvá skrze sen, lidé se někdy probudí a jeho slova jim stále zní v uších. Jindy porozumí Božímu poselství poté, až si dokáží s Bohem ten sen vyložit, to, co viděli, slyšeli a zakoušeli ve snu. Duch svatý nám může pomoci těmto zážitkům porozumět a vjemy, které nám nejsou jasné, můžeme s ním poznat. Někdy nás osloví přímo. To se stalo u apoštola Petra. Ten se ocitl ve vytržení mysli a ve vidění viděl obraz plachty. V ní byly zvířata, které měl zakázané jíst, a byl vyzýván, aby je zabíjel a jedl. Petr byl na rozpacích, co by to vidění, které viděl, mohlo znamenat. Ve Skutcích 10, 19. a 20. verš je napsané. Petr zatím přemýšlel o tom vidění. Duch mu řekl, hledají tě tři muži, vstaň, sejdi dolů a bez váhání odejdi s nimi, protože já jsem je poslal. Někdy můžeme být i na rozpacích. Co to znamená? Co mi to Bůh ukazuje? Jak tomu mám rozumět? Můžeme a máme přemýšlet o tom, co jsme viděli a slyšeli. Duch svatý nám může promluvit znovu a vysvětlit to. Stejně jako u Petra. Kdy k němu Duch svatý znovu promluvil? Když přemýšlel o tom viděním a duchovním zážitku. A poslední způsob, který zmíním, Boží hlas k nám zaznívá často neslyšitelně. Slyšíme ho pouze ve svém nitru. Jako ovečky rozeznáváme, že je to hlas našeho pastýře Ježíše. Boží slovo je živé a mocné, ale Bůh respektuje naši reakci na ně. Proto dbejme na varování. Jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. Takže pár praktických tipů. Nespoléhejte jen na jeden způsob, jak nám Bůh může mluvit. Zkoumejme i ostatní možnosti a počítejme, že Bůh k nám může promluvit i způsobem jiným, než jsme třeba roky zvyklí. Důvěrný vztah a přátelství s Bohem je ta nejlepší cesta, jak ho slyšet. Čím jste od něj vzdálenější, tím víc hlasitěji na vás musí volat, abyste ho slyšeli. Čím jste mu blíž, tak mu stačí jenom tichý a jemný hlas, takže může jenom šeptat. Přemýšlejte nad tím, co vám Bůh ukazuje a kam vás vede. Modlete se za to a uvažujte, nakolik je to v souladu s Biblí. Buďte otevření tomu, že vám to Duch svatý může dovysvětlit. Tak dneska je to všechno. Doufám, že se vám vyučování líbilo a povzbudilo vás k naslouchání Bohu. Jestli ano, tak to video prosím sdílejte, začněte nás odebírat, komentujte, dejte like a tím se dostane k co nejvíce lidem. Další díl můžete sledovat na Facebooku, Instagramu a YouTube kanále Církev pro region. Pokud byste se chtěli zapojit do živé diskuze, tak vás zvu na biblickou hodinu ve Vsetíně, kde o tom budeme mluvit více do hloubky. Informace kdy a kam budete vidět na konci tohoto videa. Příští díl bude o tom, jak Boží hlas rozeznávat. Mějte se dobře, zatím.